Včera jsem si vylil na klávesnici vodu, tak mi teďka nechce fungovat, svině jedna. Zlatou rybku, já tak to zapomeň. Baterie? Na co baterie, ty vole? Bude čeho interesného zachodí. Náš Skadovsk vždy na místě. Ty vole, to mě posere. No što, je što-то nové? Držobu. 28 tisíc. No ne, konečně, aspoň těch 10 nábojů. Jsem toho teda našel. Давай, давай, не задерживайся. Что там? Ранение, облучился. Да-да, прощай, прощай. О, на заряж не ница делать. Так, спадки. Tak jsem zase opět zpět. A se na tom poněkud hůř s FPS. Což mi teda sere. A já jsem zapomněl ještě na jednu ptákovinu. Která mi teďka strašně nasrala. O nic. Tak. Znovu do Skladovska. Zdravstvuj, stalk. Já jsem chtěl teďka říct, že stejně byla tma. Takže bych se tam dostal úplně bez... teda... že bych se tam dostal... No, přivěřuji no. Tohle s tou. Blbě. No, bohužel ono je tma i teď. Jo, si to snad země dělá prdel, ty vole. Tak jo. A beru, jako nějak na někoho narazím. Člověk ani nemá chvilku klid, ty vole. Co tu začnu hrát a zase telefonát. Aha, pěkný no. A proč to tady je, když tady nikdo není? No nic, aspoň mám náboje. Na. No to si děláš prdel. Do prdele, to ne. To je ta posraná loď. Nadhra. Jaký mě těší. Kurva, utíkej. To jsem potřeboval, to jsem fakt potřeboval. No a zdar.
Chvilku se tu zdržím. Mě by jenom zajímalo, jak jsi tady tak chráněnej. Já si stejně myslím, že chcípnou oba dva, ty vole. To je posraný blot, ty vole. Mám z toho, jak jsem bral ty artefakty. Však mě chytil hnedka první... V prvním videu. Já jsem to chtěl natáčet a bum, blowout. Byl pěkně v prdeli. Hej, už mě tohle přestává bavit. A tohle není blowout. Tohle je něco jiného. To je psí bouřka, ty vole. Když jsem se nemusel vůbec schovávat. Konec by to už chtělo, konec, konec. No, no, já ti tady nechám pistolku. No. Paráda. Paráda, doufám, že jste se všichni pobavili. Můžete se všichni rozejít. Na shledanou příště. A co je tady? Aha, nasraný. A už jsme zase doma. Tož vyskoč to.
Hned to jede v pohodě, jakmile se vzdálím od někoho. No, pojď se zase podívat do anomálie. Kony ale utí... Oh, jsem se lekl. No, tipa, já slušaju. Tak, co mi nachystal Ježíšek? Ty vole. Tak to jsem fakt nechtěl. Stejně tady bude nasraný, ty vole. Ne, já jsem to neříkal. Jak kdybych to nevěděl. Zase úplně zbytečný náboje v hajzlu. Tak. Teďka jsem jim vlastně nabídl, aby mohli pracovat pro ty vědce, hlídání bunkru. Oni to přijali a teďka tady bude prázdno. A tady je nářadím. No, o to více mi to bude sekat zase. To je taky něco, je. No, se mi to povedlo na poprvé, to ani není možný. paráda. No, já se půjdu podívat ještě sem. Protože mi chybí jeden artefakt. Jo, já si myslel, že to bylo na mě, ty vole. Ježíši, nestrašte mě. Co jsem chtěl? No, uvidíme. Tady teda cestu neznám, ale určitě ji najdu. Jsem si tím jistý. No, jsem ale spadl. No. Stejně je tady nasraný. Tady je všude, tady nic není. A mi to dělalo schválně.